Bienvenue à cette table ronde organisée par le SOBD qui permet de rencontrer des éditeurs petits et grands dont je fais partie et qui permet aussi, donc je suis Philippe Marcel à la Cafetière Édition, et le SOBD permet aussi de rencontrer des éditeurs de différents pays à chaque année. Et nous avons le plaisir de recevoir, entre autres, trois éditeurs de la République tchèque, donc Carolina Vanková. Alors, je les nomme et après, ils vont se présenter après plus amplement. Donc, Carolina Vanková, des éditions, sorry for the pronunciation, Kniek and Lipnik. Andrzej Kavalier, from is de Labyrinthe. I speaking English. des éditions Labyrinthe, qui est aussi traducteur, et Richard Klichnik, qui travaille pour les éditions Argo et qui a traduit en tchèque des auteurs franco-belges. Voilà. Bon, on va peut-être revenir vers Carolina Vanková pour dire un peu plus. Voilà, qu'est-ce que c'est Lipnik, qui est une des rares éditions spécialisées bande dessinée. Vous faites passer ça que pour. Vítejte na debatě nakladatelů. Já jsem Filip. Vítejte na debatě nakladatelů. Já jsem Filip Marcel z Cafetière. Také jsem nakladatel a každý rok SOBD přináší kromě komiksu také možnost setkání se zahraničními nakladateli. A dnes tu máme tři česká zástupce tří českých nakladatelství. Začneme u Karolíny Voňkové z Lipniku. Řeknete nám, co je Lipnik zač? Tak nakladatelství Lipnik vzniklo vlastně v roce 2008 a vzniklo jako takové uskupení přátel, kteří se vlastně chtěli vydat komiksy a pak se vlastně časem na to začali nabalovat i další autoři. A vlastně teda fungujeme kontinuálně od té doby, ale jsme opravdu mini nakladatelství. Jeden rok vydáme třeba dva komiksy a někdy taky nic a vlastně vydáváme teda jenom, nebo víceméně jenom české autory, současné české autory. Tak si ve zkratce. Oui. Lipnik est né en 2008 hein, comme un groupe d'amis désireux de publier des BD. Après, il y a eu d'autres auteurs qui se sont joints à nous. Nous fonctionnons donc toujours depuis ce temps-là. Nous sommes vraiment une micro-édition. On publie deux BD par an à peu près et quelques années, on ne publie rien. Ça nous arrive aussi. Et nous publions presque exclusivement des auteurs tchèques contemporains, des BDistes hein, tchèques contemporains. Já se jmenuji Ondřej Kavalír a jsem z nakladatelství Labyrint, které je o trochu větší, řekl bych, než nakladatelství Lipnik, ve kterém působí Karolína. Působíme na nakladatelské scéně už tři dekády v České republice a ročně vydáme okolo 15 titulů, z čehož většina těch titulů jsou buď to knihy pro děti, vizuální publikace, anebo komiksy, především komiksové romány. A komiksům se věnujeme vlastně už, dá se říct, od roku 2003, kdy jsme vydali první díl trilogie Alois Nebel, která byla přeložena i do francouzštiny a která vlastně znamenala určitý zlom v českém kontextu v chápání komiksu jako média, jež může oslovit i dospělé čtenáře, není to záležitost pro děti nebo adolescenty. A vlastně od té doby pokračujeme soustavně ve vydávání komiksů. Poslední roky dokonce se nám daří těch komiksů vydávat i více než předtím, pět, letos i šest ročně a zaměřujeme se podobně jako Lipník především na původní českou komiksovou tvorbu, na nové autory, kterým rádi dáváme prostor a příležitost publikovat své první knihy. Je suis André Cavalier des éditions Labyrinthe, qui est, je dirais, plus grand que Lipnik.
Nous existons sur le marché du livre tchèque depuis 30 ans et nous publions à peu près 15 livres par an. La plupart de nos livres sont des livres pour enfants, des livres visuels, des BD et des romans graphiques, qui est un peu notre spécialisation. Notre entrée sur la scène des BD s'est faite en 2003 avec le premier volume de la trilogie Alois Nebel, qui a ensuite été publié en français aussi. C'était une BD assez importante pour l'histoire de BD tchèque, puisque c'était la première bande dessinée pour adultes. Les dernières années, nous réussissons à publier de plus en plus de bandes dessinées, donc ça constitue une partie de plus en plus importante de notre portfolio. Maintenant, ça fait de 5 à 6 BD par an. Et comme les Pniques, nous aussi, nous nous concentrons sur des auteurs contemporains tchèques, souvent jeunes. Nous aimons beaucoup à donner de l'espace aux auteurs débutants. Argo je velké nakladatelství na rozdíl od předchozích dvou kolegů. Na českém trhu je od roku 1991 a ročně v tuto chvíli vydává něco kolem 200 titulů, z čehož zhruba 15 až 20 jsou vždy komiksy. Komiksovou edici máme posledních 5 let zhruba, možná už 6 dokonce, a zabýváme se zejména překlady z francouzštiny, ale vydáváme i původní české autory. Pokud nějaké původní české autory ještě najdeme po té, co je vydal Lipník nebo Labyrint. Takže asi tak. Je suis Richard Kličník de Argo, qui est une grande maison d'édition pour le marché du livre tchèque. Argo a été fondée en 1991 et on publie à peu près 200 livres par an, dont de 15 à 20 BD. Nous publions des bandes dessinées depuis 5 à 6 ans et la plupart de nos publications sont des traductions du français. Mais nous aimons aussi publier des auteurs tchèques si on en trouve. Après que Lipník et Labyrinthe les a déjà dénichés. Alors là, en fait, en France, on a une vision particulière avec des éditeurs, des gros éditeurs spécialisés bande dessinée et des petits éditeurs. La situation n'est pas exactement la même en République tchèque. Il y a des petits éditeurs spécialisés, mais finalement assez peu. Si je ne me trompe pas, et le reste ne fait pas que de la bande dessinée. Alors, je ne sais pas, Carolina, peut-être sur cet aspect vraiment spécifique de petit éditeur spécialisé. Mně se zdá, že v České republice situace velkých malých nakladatelů je trochu jiná než ve Francii. Mám pocit, že existují malí nakladatelé, specializovaní, kterých je ale málo, a pak větší nakladatelství, ale která nejsou specializovaná na komiks. Tak může nám Karolína říct něco o situaci malé nakladatelky? No pokud vím, tak vlastně v Česku jsou kromě mě takový malý nakladatel, který se soustředí jenom na komiksy, ale to na překladové komiksy, je Tristero, a jinak právě se teda komiksu věnují spíš ta střední nebo větší nakladatelství, která teda nejsou specializovaná čistě na komiks. À ma connaissance, il y a encore une autre maison d'édition spécialisée, petite hein, comme moi, mais qui spécialise en bande dessinée de traduction, qui s'appelle Tristero. Et sinon, la BD est publiée chez des éditeurs moyens et grands, mais pas spécialisés en BD, comme vous avez dit. Mais qui ne sont pas spécialisés de bande dessinée. André or Richard, you want to say something about the... Ta situace je skutečně tak, jak to popisuje Karolína. Velká nakladatelství povětšinou komiks velice zkostnatěle začínají objevovat, že existuje, ale pokud se mu už začnou věnovat,
tak dost často nemají specialistu mezi svými editory a jsou to spíš výstřely do tmy, než nějaká soustavná práce z těch velkých, můžeme jmenovat, ale kdo se mu věnuje komiksu nějak déle, jak jsou třeba Albatros Media, kteří dělají i francouzský komiks. A potom je tu ještě jedno větší nakladatelství, které se specializuje na překladový komiks, a to je Krev, a ty dělají jak francouzské, tak anglické publikace. Oui, je confirme ce que Carolina vient de dire. C'est bien la situation. Les grandes maisons d'édition ne font maintenant que découvrir en fait la bande dessinée, mais très souvent ils n'ont pas de spécialistes parmi les éditeurs, parmi les parmi leurs collaborateurs. Donc ils s'orientent pas si bien que ça. Je peux mentionner parmi les grosses maisons d'édition tchèques qui font quand même de la bande dessinée un peu systématiquement, il y a Albatros qui publie des bandes dessinées françaises traduites, et puis Kref qui fait de la bande dessinée française et anglaise. Vlastně upřesnil pro ten celkový obraz v českém kontextu. Samozřejmě převažují komiksy překladové. Většinou z té americké provenience poslední dobou je hodně z japonské, samozřejmě franko-belgické také. Takže to je ta dominantní produkce. To, co jsme tu zatím zmiňovali, tak to byla vlastně situace nakladatelů, kteří, nebo to byly zmiňovány komiksy, ty, které jsou původní, to znamená od českých autorů. A jen pro představu, a ročně těch komiksů celkově vychází tak, pokud si to správně pamatuji, kolem 500 titulů. A ovšem těch původních českých, to jsou maximálně desítky titulů, takže ten poměr samozřejmě je velmi ve prospěch těch překladových komiksů. Juste pour préciser, en fait, nous venons de parler surtout de la production originale de BD, mais c'est vrai que les bandes dessinées traduites vraiment prévalent très largement sur le marché, surtout la production des pays anglo-saxons, la bande dessinée japonaise, la manga, la bande dessinée franco-belge, bien sûr. Pour vous donner une idée, c'est à peu près 500 titres de bandes dessinées qui sont publiées annuellement en Tchéquie, mais dont seulement quelques dizaines sont des créations des auteurs tchèques. De cette génération publiée, qu'on a appelée la génération zéro, il y a aussi une professionnalisation de plus en plus importante depuis les années 2000. Enfin, Ça fait long, on pourrait détailler un peu plus, mais notamment aussi la venue d'un lectorat et d'auteurs femmes aussi qui ont pris un peu plus d'ampleur. Peut-être que Carolina peut nous en parler aussi. Roku 2000 se mi zdá, že dochází k takové větší profesionalizaci jak autorů, tak se objevuje větší lektorát komiksů. Je to tak? A jako fanklub, že se konstituuje? Můžete to komentovat? Jo, myslím, že to tak je, že vlastně někdy po tom roce 2000 začal pronikat do Česka právě hlavně francouzský komiks díky nakladatelství MOD a vlastně spousta z nás v té době třeba byli na vysoké škole a vlastně se k nám tyhle ty komiksy dostaly a tak nějak to začalo kultivovat i ten český komiks s tím, že teda vlastně i spousta těch autorů, jako je tady třeba Vojta Mašek a tak, na těchto z těch komiksech zjistili, že komiksy nemusí být jenom pro děti, jako jsme byli zvyklí na ten čtyřlístek, o kterém se tady mluvilo předtím, ale že se tím dají sdělovat i docela jako závažný témata a komplikovaný a že je to jako výborný další způsob nějakého uměleckého vyjádření. Oui, je confirme votre thèse. En effet, après 2000, il y a eu beaucoup de parutions en bande dessinée française en Tchéquie grâce aux éditions MOT.
Et les gens de ma génération, nous étions alors étudiants à cette époque. Et cette BD qui a commencé à apparaître a eu beaucoup d'influence sur nous et sur des auteurs tchèques, même ici présents, comme Vojta Mašek, et qui ont découvert que, grâce à ces BD, que la bande dessinée n'est pas seulement un genre pour enfants, mais c'est toute une forme d'expression artistique qui permet d'exprimer des sujets complexes, sérieux, oui, et que c'est tout à fait valable et plein de possibilités. Éditions Mott, c'est bien, si je ne me trompe pas, ce sont bien elles qui ont édité Oscar Head, qui est un des premiers romans graphiques marquants, donc des éditions qui datent de 2003, donc je vous l'avais évoqué. On pourrait, je ne vais pas vous faire un historique, mais donc, au début des années 2000, il y a effectivement Oscar Head des éditions Mott, qui est important, Alois Nebel, qui a été édité par Labyrinthe, qui est édité par Presque Lune une dizaine d'années plus tard, et Monstre Cabaret avec Gian Baban et Wojtek Mašek. Voilà, c'était, vous évoquez Mott, c'est l'importance au début des années 2000 de la venue de romans graphiques qui ont marqué le genre. Peut-être à propos d'Alois Nebel, André, vous avez participé à l'adaptation cinématographique de, c'est ça? Oui. Et édité aussi, donc Alois Nebel. se podílel na filmovém zpracování Aloise Nebla a zároveň ho vydal? Vydali jste ho? To původní vydání, tak to ještě v té době na tom jsem se já nepodílel, ale potom na té filmové adaptaci už jsem měl možnost spolupracovat. Vlastně ono to vycházelo. Možná je to i zajímavý taky pro ten celkový kontext, že vlastně v tom období, o kterém teď mluvíme, to znamená po roce 2000, tak vlastně ten trh, komiksový trh v Česku se zajímavým způsobem začal formovat do podoby, která bych řekl, že je určující dodnes. A řekl bych i poměrně specificky, protože ještě v 90. letech jsme měli řadu vlastně sešitových vydání komiksů, tak jako jinde v Evropě nebo ve světě. A potom v roce 2000 ty sešity začínaly mizet a čtenáři a nakladatelé začali preferovat vlastně knižní vydání. A vlastně zpočátku to byly spíš třeba i tenčí komiksy, ale posléze to začaly být jako skutečné grafické romány. A vlastně Alois Nebel původně začal vycházet taky ve třech samostatných dílech a po roce 2006 to začal vycházet v jednom velkém svazku. A tehdy už vlastně byl vidět ten posun čtenářů, kteří vlastně očekávali nějaký větší rozsah a knižní formu toho komiksu, což se stalo nějakým vlastně převládajícím symptomem, jak dodnes vlastně čtenáři v Česku na komiksy nahlížejí, co preferují. Moi, je ne participais à l'édition originale de Alois Nebel, mais plus tard, j'ai participé par contre à l'adaptation cinématographique, ça oui. J'ajouterais aussi que cette période dont on vient de parler, la période d'après 2000, l'an 2000, c'est une époque où le marché de la bande dessinée s'est constitué, s'est formé en Tchéquie. Et c'est aussi le moment où la BD sous forme de livre et le roman graphique est apparu. Dans les années 90, ce qui prévalait encore, c'était des BD sous forme de cahier. Et c'est aussi comme ça que Alois Nebel a été publié d'abord. Donc d'abord, il y a eu 3 cahiers. Et après 2000, on l'a publié en un seul grand volume. Et ça illustre aussi les préférences des lecteurs. –
Alors, depuis le début des années 2000, il y a eu une évolution, un développement continu, plus naturel avec cette nouvelle génération. Et aussi, donc, du coup, des sujets qui ont pu être abordés. Il y a l'autobiographie, est-elle quelque chose qui, par exemple, très présente, naissante en ce moment ? Richard, peut-être ? Rozrůznění témat a žánru. Jedním z nich je i autobiografie v komiksu. Mně se zdá, že ta v českém komiksu tolik rozšířená není. Autobiografie v komiksu v českém se začíná objevovat, řekl bych, až teď, že je to něco, co skutečně nebylo, ale kolem toho roku 2000 se k tomu vrátím, tak tam je ještě důležitá, zejména tady pro, myslím, že francouzské zájemce, o jak to u nás vypadalo, také zkušenost nakladatelství BB Art, které v jeden okamžik začalo vydávat 6 různých komiksových řad z Francie, mezi nimi i Meteor a 13ka z těch známějších. A v zásadě se ukázalo, že český čtenář není nějak obeznámen, respektive není ochoten akceptovat francouzskou formu 54 stránek. A tehdy to pro to nakladatelství dopadlo dost tragicky. A právě potom se ukázalo, že kdokoliv to zkusil další, tak to vždycky dopadlo špatně. Proto se v Česku vydávají zejména integrály, kde jsou 2, ideálně 3 svazky francouzských komiksů. Co se týče těch biografií, tak s tím moc v Argu zatím zkušenost nemáme a to je spíš asi otázka na ostatní kolegy nebo na kolegy z Paseky, kteří vydali komiks bez vlasů a ty tady nejsou, takže k tomu nemůžu moc tak relevantně nic říct za Argo. À ma connaissance, la BD autobiographique, c'est quelque chose qui seulement vient d'apparaître et nous n'avons rien publié de ce genre chez Argo, donc c'est pas à moi de commenter. Il y a eu quelques parutions quand même, mais les collègues de Paseka ne sont pas là aujourd'hui. Mais j'aimerais encore ajouter au sujet de la mutation de l'an 2000 qu'il y a eu un événement peut-être intéressant. Quand les éditions BB Art sont venues à un moment avec 6 lignes éditoriales de bandes dessinées à la fois, c'était des traductions du français avec des titres comme Météor, la 13. Et à ce moment-là, ça n'a pas marché du tout. Donc, ce qui s'est révélé, c'est que le lecteur tchèque n'accepte pas le format typique français de 54 pages. Et donc, depuis ce temps-là, ça a eu des conséquences tragiques pour l'éditeur. Et depuis ce temps-là, ce qui se publie, ce sont toujours des éditions intégrales avec 2 à 3 volumes. Donc, alors, il y a du coup des thèmes spécifiques qui sont prédominants dans le marché actuel par rapport aux thèmes abordés ou Andrzej? Dá se říct, že na té současné scéně jsou témata si sebou si nárokují určité jako rysy graf des traits, vous voulez dire très graphique hein, très... Non, des thématiques comme l'histoire ou le documentaire. Jasně, jestli jsou jako nějaká velká témata. V současné době vlastně sledujeme takovou pokračující tendenci, která už trvá, dá se říct, minimálně dekádu, možná i trochu i déle, kdy je tam poměrně velký zájem čtenářský a i poměrně velká produkce komiksů zaměřených na historický žánr, ať už to jsou tedy, dá se říct, kvázi dokumentární komiksy, které mapují skutečné historické osudy skutečných historických osobností, jako byl například kniha Ještě jsme ve válce, kterou vydalo Argo, o které může nejspíš i Richard říct něco bližšího, ale jsou to i vlastně jiné historické příběhy, které často se vracejí do
do problematického období českých dějin 20. století, ať už do období druhé světové války nebo komunistické diktatury. A to tvoří takový, dalo by se říct, konstantní a silný proud té komiksové produkce pro dospělé. A vedle toho samozřejmě stále tu funguje i ten žánr sci-fi nebo fantasy, který má své zájemce především tedy generačně o něco mladší. A v poslední době dá se říci, že opravdu se objevují čím dál častěji i intimně laděné autobiografické komiksy, kde vlastně ti autoři nebo autorky popisují něco velmi osobního, velmi intimního v komiksové podobě. My v Labyrintu jsme například letos před několika týdny vydali komiksový deník Lucie Lomové, která je taky známá, její knihy vychází zde ve francouzských překladech, kde vlastně ona velmi takovým otevřeným způsobem a velmi důsledným způsobem mapuje jeden rok svého života prostřednictvím komiksové formy. Oui, je dirais qu'il y a une tendance très constante depuis une dizaine d'années. C'est la bande dessinée historique, que ce soit sous forme de bande dessinée documentaire ou quasi documentaire. L'un des premiers livres de ce type a été We Are Still in War, Nous sommes toujours en guerre, qui a été publié chez Argo. Que vous pouvez acheter en bas. Oui, donc le thème, les moments pénibles de l'histoire du XXe siècle tchèque sont une constante dans la création bédéiste, que ce soit la Deuxième Guerre mondiale ou l'époque communiste. À côté de cela, il y a également une création de tendance sci-fi ou fantasy, qui a un lectorat assez constant aussi de générations un peu plus jeunes. Et aujourd'hui, c'est vrai qu'on assiste à, à une la venue de des récits plus intimes, plus autobiographiques, plus fragiles. Chez Labyrinthe, il y a quelques semaines, on vient de publier un journal autobiographique en BD de l'autrice Lucie Lomova, ici présente aussi, où elle documente de manière très précise et très personnelle une année. Je ne me trompe pas, Lucie Lomova est un exemple d'autrice qui est passée de la BD pour enfants à la bande dessinée pour adultes à un moment donné. Et je voudrais qu'on parle aussi de cette évolution du métier, de la professionnalisation des auteurs, d'une part, et d'autre part, du fait que ça a été évoqué, les petits éditeurs comme Mott ou Lipnik fassent un travail de défrichage qui fait, sert après à d'autres éditeurs. Alors après, donc, voilà. Které vlastně o tvorby pro děti se dostaly ke komiksu pro dospělé. Já bych rád mluvil taky o profesionalizaci autorů, jestli k ní dochází. Něco trochu o komiksovém řemesle, o tom, jak také vy jako malí nakladatelé, třeba jak probíhá vaše práce, to objevování talentů. Tak v mém případě já jsem vlastně k autorům přišla trošku jako slepá k houslím, kdy to prostě byli moji kamarádi z vedlejší vysoké školy, s kterými jsme se prostě kamarádili, a oni začali ten komiks dělat a prostě pak jsme se dohodli, že si založíme nakladatelství. Takže takhle já jsem přišla k autorům, s kterými vlastně spolupracuju celou dobu trvání nakladatelství, a tyhle ty autoři, to je teda Vojta Mašek a Gian Baban, s kterými spolupracuju celou tu dobu a který byli ty kamarádi na začátku, tak ani jeden z nich není jako
hlavní profesí komiksový autor, mají mají prostě svoje jiné zaměstnání a povolání. A ty ostatní autoři potom k nám přicházeli, tak nějak jako se nabalovali na ty kamarády stávající a stali se z nich zase další kamarádi. A takhle to tak jako je. Určitě to u mě nefunguje, takže bych měla nějaký výběrový řízení na autory nebo tak. Oui, moi, en fait, je ne suis pour rien en ce qui concerne mes auteurs. Je n'ai pas fait de travail de défrichage. C'était très simple. Mes premiers auteurs étaient mes amis à l'université. Nous étions tous étudiants, nous étions amis. Et nous avons décidé de créer une maison d'édition ensemble parce qu'ils avaient envie de faire de la bande dessinée. Et donc, au début, il y avait deux auteurs, Wojciech Maszek et Jan Baban. Et ces deux amis-là sont mes collaborateurs depuis le début de Lipnik. On continue à collaborer. C'est vrai qu'aucun des deux n'est pas dessinateur de BD professionnel. Ils ont d'autres professions, d'autres métiers. Et sinon, en ce qui concerne les autres auteurs, souvent c'était des amis de mes amis. C'est comme ça qu'il y a eu d'autres auteurs. Et ces auteurs-là sont devenus progressivement mes amis à moi aussi. Oui. Alors, je m'excuse, j'ai utilisé le terme de défrichage, mais c'est sans doute une déformation par rapport à l'édition française, où fut un temps, alors c'est moins strictement comme ça maintenant, mais les petits éditeurs ont servi justement de terrain de défrichage aux gros éditeurs. Voilà. Donc ce phénomène-là n'est pas forcément reproductible en République tchèque. Docházelo k tomu vlastně, že jsem nešla cestu. Ou Richard, sur là-dessus, sur l'apport justement de... Ouais, okay. No, já mohu vlastně říct, že považuji za velké štěstí, že já osobně jako redaktor a editor komiksu, že se mohu té práci věnovat naplno profesionálně ve smyslu, že je to vlastně i zároveň něco, co mě živí, což mám vlastně velikou výhodu oproti většině našich autorů komiksových, protože situace je taková, že vlastně je velice těžké se živit pouze profesionálně tvorbou komiksů v Česku. Samozřejmě jsou výjimky. Jeden z našich autorů, kterého tu zrovna ukazujeme na screenu, pod pseudonymem Nikarin, tak tomu se to skutečně daří. Publikuje i v řadě časopisů, kromě toho, že publikuje i knižní komiksy, ale samozřejmě dělá i knižní ilustrace. Vlastně bez toho to nejde. Jakože pouze komiksovou tvorbou čistou se podle mě neživí nikdo v českém komiksovém kontextu. Vždycky tam jsou knižní ilustrace, ale ve většině případů i mnohem víc. To znamená, buď to je tam ještě i animovaný film, jako v případě už zmíněné Lucie Lomové, nebo hraný film, jako v případě Vojty Maška, kterou jsme tu také zmínili, případně scénáře hraných filmů, nebo i beletristická produkce. Mnoho z autorů vlastně pracuje například jako grafičtí designéři a vlastně ten komiks vzniká v jejich volném čase, případně mají i jiné civilní profese, protože zmínili jsme tu například tehdy přelomový komiks Oscar Ed Branko Jelínka a autor sám Branko Jelínek je v civilní profesí IT specialista, takže ta situace je opravdu taková, že většina těch autorů, ačkoliv odvádí profesionální práci ve výsledku, nemají ty podmínky, aby se tomu věnovali profesionálně, to znamená pouze té komiksové tvorbě těch minimálně 5 dnů v týdnu a 30 dnů v měsíci nebo 25 dnů v měsíci a opravdu měli ty podmínky, že se tím uživí. Je dois dire que pour ma part, en tant qu'éditeur de la bande dessinée, je suis, je,
suis assez avantagée parce que, ou privilégiée parce que je peux vivre de ce que j'aime, de mon travail sur les BD, ce qui n'est pas le cas de la plupart des auteurs. Il y a quelques exceptions, comme l'auteur oui, qu'on vient de montrer, mais qu'on ne montre plus, Nicarine, qui vit de sa plume, si je peux dire comme ça. Mais il ne vit pas seulement de la BD, il est également illustrateur de livres, il travaille pour des magazines, mais il peut quand même vivre en tant que dessinateur. Sinon, souvent, les auteurs doivent faire autre chose en même temps. Nous avons mentionné Lucie Lemova, qui fait également du dessin animé. Wojta Maszek, ici présent, qui est également réalisateur de cinéma. Souvent, ils sont aussi ils font des scénarios, l'écriture de fiction, autre chose. Beaucoup de dessinateurs de BD ont un travail alimentaire, disons comme graphiste, et ils ne font que de la BD que dans leur temps libre. Nous avons mentionné aussi le grand roman graphique Oscar Ed, très important pour la BD tchèque, et dont l'auteur Branko Jelínek est informaticien dans sa vie. Il ne travaille que les soirs. Richard ? Comme c'est tout ça. Je to tak, jak jste řekli, tady už nevím, co bych k tomu dodal, snad jenom, že je problematické taky najít autory, kteří jsou schopni odvést to, co dnešní trh komiksový v Česku potřebuje, a to je právě víc než těch 54 stránek, že v podstatě potřebujete kreslíře, který je schopný nakreslit album o minimálně 100 stránkách, což už je jako něco, co je publikovatelné, a nějakým způsobem se dá na malém českém komiksovém trhu, respektive českém knižním trhu, zprodukovat a prodat. Protože vy si, když máte jako štěstí, tak prodáte něco mezi 800 až 1500 výtisky. To štěstí taky mít nemusíte. Tak tohle to je potom rozhodně, to je ten důvod, proč ti autoři se nemůžou profesionovat, tak by chtěli, protože zkrátka nakladatel je nedokáže zaplatit. J'ajouterais que de l'autre côté, il est difficile de trouver un auteur qui est capable de faire ce que le marché exige, c'est-à-dire de faire plus justement de 54 pages. Sur le marché tchèque, qui est petit, on a besoin des albums qui ont une centaine de pages, au minimum, puisqu'il faut dire que si vous avez de la chance comme éditeur, vous allez vendre 800 à 1500 exemplaires du livre. Et il se peut aussi que vous n'avez pas chance. Voilà, donc c'est pour ça aussi que la professionnalisation est tellement difficile, parce que c'est difficile pour les éditeurs de payer bien le travail. En parallèle de la montée de cette génération et de la professionnalisation progressive des auteurs, est-ce que la bande dessinée tchèque a acquis une place dans les médias, dans les institutions, au niveau de la scène culturelle générale? Jaké místo českého komiksu na kulturní scéně obecně vzato, ať už jde o institucionální stránku nebo o tu mediální? Má český komiks dost prostoru v médiích a je podporovaný institucionálně? Rozhodně komiks vidět hodně. Protože více než knihy v zásadě, kterých vychází mnohonásobně více. A je to díky tomu, že třeba televize má v komiksu obrázky, takže které může natočit, což komiksu dost pomáhá, a v zásadě oproti knihám komiksy dostávají daleko více pozornosti a těží právě z té vizuality. Takže takhle to funguje. Co se týče té institucionalizace, tak ano, Ministerstvo kultury má programy pro podporu komiksů a mnohé české komiksy by bez ní vidět nemohly. Jo, vlastně navážu na to, co jsi tu zmínil. Jo, pardon. Oui,
En tout cas, la bande dessinée est assez médiatisée, je dirais, beaucoup plus que les livres, en tout cas, puisqu'elle est visuelle et la télévision, par exemple, a des images à tourner et à montrer. Et en ce qui concerne le côté institutionnel, oui, le ministère de la Culture a des programmes d'aide aux éditeurs et il y a beaucoup de livres de bandes dessinées qui ne pourraient pas être publiés sans. Chtěl jen pouze doplnit to, že je možná vlastně výhoda, kromě té vizuality, že opravdu ten komiks lze ukázat, lze ho prezentovat i v těch obrazových médiích, tak vlastně v jeho prospěch hraje to, že pořád ta produkce je relativně malá, když mluvíme o těch původních českých komiksech, a ti autoři nebo ty knihy si vlastně zas úplně nemusí tolik konkurovat, respektive nemusí tolik bojovat ten prostor, takže se může jim nějaký mediální prostor dostat. A ještě vlastně v jejich prospěch hraje i určitý takový, dalo by se říct, konzervativní naladění českých čtenářů, které je podobné konzervativnímu naladění českých diváků filmových, kteří preferují české filmy z nějakého důvodu, jsou jim velmi věrní. A řekl bych, že vlastně i tohle hraje v prospěch původního českého komiksu, že vlastně nějakým způsobem tu pozornost, ať už jsou ty knihy povedené více nebo méně, tak ale mají mnohem větší šanci získat, než například beletristické knihy, kde opravdu ta konkurence je mnohem větší a to nové jméno se mnohem hůř dostává do toho veřejného prostoru. Oui, c'est vrai que la visualité constitue un grand avantage. Et il y a un autre avantage peut-être inattendu, c'est que la production est toujours assez restreinte, elle est petite, c'est-à-dire qu'il n'y a pas beaucoup de concurrence. Donc les livres qui sont publiés, on en parle, on a plus de chances qu'on va en parler. Ce qui joue aussi en faveur de la bande dessinée, c'est que des lecteurs tchèques, aussi bien que des spectateurs tchèques, sont un peu conservateurs, en quelque sorte, dans le sens qu'ils préfèrent la production tchèque aux traductions et à production étrangère. Donc, ils sont toujours curieux des nouveaux BD tchèques. Et par rapport au roman, par exemple, c'est très différent. Pour les auteurs qui débutent en roman, en prose, il est beaucoup plus difficile de se trouver, de se faire une place dans la concurrence. On a évoqué quelque chose dont je voulais parler, effectivement, c'est l'évolution du lectorat lui-même. Comment vous voyez ça, ce lectorat qui donc apparemment aime découvrir les auteurs tchèques. Il y a aussi, si je ne me trompe pas, un développement, et c'est heureux, du lectorat féminin. Peut-être Carolina, peut-être dire quelque chose là-dessus. Lectorat féminin, oui, ok. Další otázka moje směřuje ke čtenářstvu. Čtenářstvo tedy se vyvíjí, vyvíjí se také čtenářky ženy. Má to nějakou, je tam nějaká tendence v tomto směru? Já teda úplně nevím, já jsem asi nikdy úplně jako nerozlišovala čtenáře a čtenářky a nedělala nějaký rozdíly, takže měla. Nikdy jsem asi tu otázku se nějak jako nezabývala. Je ne sais pas. Moi, j'ai jamais distingué entre des autres, des lecteurs et des lectrices. Ça m'est jamais venu à l'idée, à l'esprit. En France, il y a des études qui ont longtemps dit que le lecteur type était plutôt masculin, plutôt entre 20 et 40 ans, plutôt de catégorie socio-professionnelle élevée, etc. Et ça, c'est en train de changer, et aussi par le fait que de plus en plus d'auteurs sont des autrices, et voilà, ils sont aussi, voilà, on entre aussi sur, comme auteur. Voilà,
něco. Vysvětlil, tak tady ve Francii byly studie, vždycky jsme tak se za modelového čtenáře komiksu považoval vlastně spíš mužský čtenář mezi 20 a 40 lety, spíše socioprofesionálně, spíš jako z vyšší třídy, ale to se začalo měnit v poslední době také s tím, že je čím dál větší zastoupení autorek. Tak je nějaká paralela v Čechách? Určitě, určitě. Pokud budu mluvit o autorské vlně, o vlně autorek, tak ta je velmi prominentní v českém komiksu a vlastně z mého pohledu bych jen potvrdil, že zřejmě to nebylo pouze Francie, ale i vlastně v českém komiksu od 90. let, od té doby, kdy vlastně byl najednou přístupný veškerá komiksová tvorba v překladech, kdy bylo vlastně možné i svobodně vytvářet ten původní český komiks, tak zpočátku to byla víceméně záležitost spíše autorů a čtenářů, řekl bych, ale vlastně poslední dobou vidíme, že úplně přirozeně roste zastoupení autorek. Vlastně řekl bych, že určitě i se to bude promítat nějakým způsobem i do toho složení toho čtenářského vlastně čtenářské obce. Určitě vidíme, že ty knihy od autorek, které některé zpracovávají témata, která dříve právě zpracovávána tolik nebyla, a jsou to ta témata často související s tím intimním autobiografickým žánrem, takže získávají zasloužený ohlas, že určitě se dočkávají nějaké reflexe a že vlastně vidíme ten hlas na obou stranách, jak hlas těch autorek jako tvůrců, tak i těch čtenářek, které preferují a dávají najevo, že vlastně tenhle směr komiksové tvorby se jim líbí a oslovuje. Oui, je dirais que c'est assez oui, que c'est assez parallèle en Tchéquie. Nous aussi en Tchéquie nous assistons à une sorte de vague d'autrices qui viennent avec leur création, qui apporte souvent des nouveaux sujets des souvent ça relève des récits intimes, souvent autobiographiques. Elles ouvrent des thématiques inédites dans la bande dessinée. Historiquement, également chez nous, je pense que quand les traductions, les premières BD sont apparues et que le lecteur pouvait se familiariser avec, c'était une question d'auteur et de lecteur, donc plutôt au masculin en effet. Et plus tard, avec des autrices et les nouvelles thématiques arrivées, ça a en effet sûrement influencé la composition du lectorat. Et je dois dire que ces bandes dessinées un peu au féminin sont et c'est bien mérité, sont lues, sont appréciées. Donc voilà, c'est une tendance qui va sans doute continuer. Richard? To tak vždycky na mě to zbyt takhle konec, takže to už si všichni všechno řekli, ale každopádně autorky jsou i jako podporovány třeba časopisem ARK, který tlačí ženskou vlnu. Tomáš Prokupek, který je zde přítomný, tak ten o autorkách strašně rád píše od té doby, co se nějaké objevily, a strašně jim fandí. Takže ta alternativní scéna autorky taky docela tlačí. Autorky sami o sobě chtějí kreslit, dělají to jinak. Ty vlivy jsou jiné, třeba Kateřina Čupová, která je tady, patří k těm nejvýraznějším, tak ta je zase hodně už ovlivněná právě jako japonském a dokonce se účastní různých soutěží v Japonsku o nejlepší mangu a docela se jí podaří jako účastnice vítězit a tak dál.
A tak ta mladší generace v zásadě tady roste a bují velice, velice zářně. A potom tady máme Lucii Lomovou, která je v komiksu již od raných 90. let a služeně má stále nějaké jako prvenství. Je to první dáma českého komiksu a ještě myslím dlouho bude, protože má jako hodně zkušeností, tak právě přichází s novými tématy a ten komiks dokáže, několikrát vlastně přišla s komiksem, který nějak tu českou scénu posunul někam dál, tak to bych tomu asi řekl. Moi je parle toujours à la fin, hein, tout, quand tout a déjà été dit, hein, il faut toujours ajouter quelque chose. Hein. Donc je peux ajouter que les autrices ont aussi un soutien dans la revue Argue, édité par Monsieur Tomáš Prokoupek, ici présent, qui aime beaucoup écrire sur la bande dessinée en féminin. Donc la scène alternative aussi soutient, promouvoit la BD féminine. Et nous avons des nouvelles stars hein, chez la jeune génération, comme Katarzyna Čupová qui est là, qui elle fait la BD de manière un peu différente de ce qui a été traditionnel. Elle est beaucoup influencée par le Japon, elle participe à des concours au Japon où elle a du succès. Et à côté de ça, nous avons toujours la première dame de la BD tchèque, Lucie Lomová, qui est active depuis les années 90, qui est une figure incontournable de la BD tchèque, mais qui arrive toujours à nous surprendre avec des choses tout à fait neuves. Voilà, en même temps. Très très vite, il y a beaucoup de choses dont on voudrait parler, mais voilà, ça va extrêmement vite. Vous pouvez découvrir les ouvrages de beaucoup d'éditeurs dans le stand qui est en bas. Voilà, vous avez certains ouvrages qui ont déjà été publiés en France. J'ai évoqué Aloïs Nebel chez Presque Lune. Lucie Lomová est édité aux éditions de l'An 2. Enfin, vous pouvez découvrir pas mal de choses et voilà, j'aurais voulu qu'on aborde la vision de l'avenir, comment ils voyaient l'avenir, mais bon, ça va être un petit peu court là, je pense. Čas běží, všechny zvu dolů k českému stánku, kde si můžete prohlédnout vydané i nevydané české komiksy. Chtěla jsem se vás zeptat na to, jak vidíte budoucnost českého komiksu, ale bohužel už musíme končit. L'avenir bien. Oui, oui.